Lidé dneška budou šťastní po smrti. Většinou jsme experty v přemýšlení o budoucnosti. Honba za zlatým tetelem je totiž náročná. Stále za něčím spěcháme. Naše rychlost nás brzdí, ale my to nevidíme. Občas nás zastaví chřipka či nachlazení, které nám šeptají, spomál, nemáme tolik uhlí do kotle, přepínáš tělo, když neumíš vypnout ty, tak tě vypnu já, protože zápal plic či jiná vážnější trápení přinese ještě horší scénář. Lidé jsou ku podivu nepoučitelní. Skolí je vážná nemoc a v té chvilce přísahají, že jen co se z ní dostanou, změní životosprávu. Můj spolužák ze základní školy jednou přišel na mé promítání a vyprávění o nějaké zemi, kterou jsem právě navštívil. Nepoznal jsem ho. Dobelhal se o hůlce, byl nateklý, úplně zavodněný, zničený, vypadal minimálně o deset let starší. Prošel si od zápalu trojklaného nervu až krakovině a ozařování. Necelý rok poté jsme měli minisetkání u vánočního punče. Když nás zima přinutila sednout si konečně do tepla podniku, byl jediný, kdo si zapálil cigaretu. Takto my dodržujeme sliby vlastnímu tělu. Takto si ho vážíme. Obelháváme se, že štěstí si začneme užívat, až když naše děti odmaturují, otec koupí nové auto, pojedeme na dovolenou k moři, budeme v důchodu. Ale my neumíme být klidní ani na dovolené. Stále nás bude mrzet, že pod tamtím slunečníkem, který obsadila ta tlustá Ruska, nám mohlo být lépe. Niagara myšlenek v hlavě neustává. Co se děje v práci? Bože, ty zas bezemně všechno skazí. Taky skazí. Vždyť jste jim to myšlenkou poslali. Vypnuli jsme plyn? Co už teď s tím? Pokud vám to zbořilo dům, užijte si aspoň dovolenou. Posledních pár volných dnů, kdy ještě můžete načerpat síly do kopání nových základů. Pojďme najít nějakou pizzerii, já už se nudím. Ozve se každou chvíli něčí nespokojenost. Kurva, to je hic. Na zdechnutí. Potom se tento člověk diví, že z ničeho nic dostal infarkt a dědoušek v oblacích se dívá vystrašeně do záznamu, jestli se nezmílil. Ano, je to správně. Na té pláži mě tehdy jasně poprosil o zdechnutí. Tady to mám. Nežijete přítomností ani náhodou. Každý den kráčíte stejnou trasou z domova do práce, ale když se vás zeptám, jaký strom roste před vaším vchodem do domu, jestli je tam lavička, jakou barvu má autobusová zastávka, ze které ráno za ránem někam míříte, neodpovíte mi. Protože nejste bdělí, neustále musíte přemýšlet, co udělat, abyste byli bohatší, protože vás vychovali, že účet v bance vás udělá šťastnými. Začnete přemýšlet, až budete už v práci, za to vás platí. Oni se tváří, že vám dávají dobrý plat, vy se tváste, že dobře pracujete. Tento příběh už mnozí z vás určitě slyšeli. Je velmi pravdivý. V jedné teplé zemi seděl pod pomerančovníkem domorodec a tiše se díval do slunce. Přišel k němu moderně oblečený muž a říká: Proč se tady vyvaluješ? Kdyby se zasadil další ovocné stromy, mohl bys mít větší úrodu, stal by se s bohatým. Domácí se ho klidně zeptal: A co z toho budu mít? No, z první úrody zasadíš za rok mnohem větší plantáž, zaměstnáš lidi, začneš pomeranče vyvážet, postavíš fabriku na balení a export, zbohatneš a potom si začneš užívat peníze, odvětil mu cizinec. A jak si je budu užívat? Vyzvídal muž. Například si koupíš dovolenou u moře, budeš se vyhřívat na slunci a když ti bude horko, lehneš si do stínu stromu, odpověděl mu cizinec. A co myslíš, že dělám teď? Zeptal se ho klidně domácí. Jsme věčně nespokojení, nabručení, reptáme. Nic nám není dobré. Je zima, fouká chladný vítr, nadáváme, jaká je to kosa a ať už je léto. Jako by lusknutím prstu je léto. Hledáme stín a reptáme, jaký je to pekáč, ze kterého se potíme jako prase v kufru. Dešť si od nás schytává nemilosrdné komentáře, co zase ty mraky dělají nad našimi hlavami. Kolik z nás se ještě dokáže proměnit na romantické teenagery a kráčet letním deštěm jako vládce svým obrovským panstvím? Kolik z nás děkuje slunci, tomu úžasnému zdroji energie, že neustále svítí na hlavy všech lidí bez rozdílu, ať jsou to gauneři anebo andělé? Kolik z nás pochopilo, že nám z vodovodů teče zlato? Máme kde bydlet? Vlastníme chladničky, pračky, auta, mikrovlnky? Že jako Češi patříme mezi 8% nejbohatších lidí planety? Jednou nám je lépe, jindy hůře. Ale div se světe nikdy není tak, abychom nereptali. Ústavičně nám něco vadí. Lidé pláčou, když se jim něco stane a přitom si neuvědomují, že jestli jsou zdraví, mají zdravé děti, střechu nad hlavou a co jíst, tak jsou šťastní, protože mají to nejdůležitější. Všichni se snažíme žít úspěšný život. Tak úspěšný, že v 38 dostáváme první infarkt. V 50 se chodíme o berlích. Tak často se ptáme, koho zabili, jen abychom si byli jistí, že nezabili nás. Umíráme s vyplazenými jazyky, abychom přišli k tvrdému zjištění, že jsme promeškali něco vzácného, že jsme promarnili něco nádherného, něco, co jsme dostali na zvelebování. Ale místo mistrovského díla učiteli odevzdáváme vzorovou mazanici. Je úplně jedno, kolik majetku tu zanecháme. Není nám dovoleno vzít si sebou dům ani gram zlata. Že žijete pro děti. Už se konečně vykašlete na děti. Ty se o sebe postarají, dávno jsou dospělé. Přestaňte mít o ně strach, jen jim tím škodíte. Začněte se zajímat o sebe, o své štěstí. Začněte mluvit sami se sebou. Zaklepejte na brány vlastního srdce a zeptejte se, co by chtělo zažít, co by ho bavilo dělat, co ho činí šťastnějším. Možná budete překvapeni, když na vás vysype seznam věcí, které jste mu v raném věku slíbili, ale žádný z těch nápadů jste nerealizovali. A hned, jak vás přišla chřipka, jste si zapálili cigaretu. Někteří lidé už v pátek přetáčejí kalendář na další týden. Pokud se ženou v myslích, i jejich život uplyne rychle. Škoda, že až v konečné stanici zjistí, že vlastně nežili, protože stále netrpělivě prošlapovali v budoucnosti a přítomné okamžiky si nevychutnávali plnými doušky, protože se zamýšleli nad událostí, která měla přijít za týden. A když konečně nadešla, ani si to neuvědomili, protože už byli u další. Smrt je stále blízko nás a my si to vůbec neuvědomujeme. Může přijít každou vteřinu, ale my se obelháváme, že si nás bílá s kosou najde až někdy v šedesátce či sedmdesátce. Klameme se a marníme den za dnem. Přesvědčujeme se, že život bude lepší, když se oženíme, budeme mít dítě a potom další. Stále však nejsme spokojeni, protože naše děti ještě nejsou dost velké, takže všechno se změní k lepšímu, až vyrostou. Jsme věčně nespokojeni, neboť později zas dospějí do puberty a my se s tím budeme muset vyrovnat. Obelháváme se, že až z ní konečně vyrostou, určitě budeme šťastnější. Říkáme si, že náš život bude lepší, až si naše manželka konečně lépe zorganizuje život, až budeme mít nové auto, až budeme moci jet na dražší dovolenou, až budeme konečně v důchodu. Pravda je, že není lepší čas na štěstí než ten, který je právě teď. Jestli ne teď, tak kdy potom? Náš život bude vždy plný výzev je lepší ten fakt přijmout a rozhodnout se být šťastnými i navzdory všem problémům. Stále to totiž vypadá, že opravdový život už už začne, ale do cesty se jako na vždy postaví nějaká překážka. Vyšší moc, nějaká práce, kterou je třeba dokončit, něco, čemu se musí věnovat určitý čas, účet, který se musí zaplatit. Není cesta ke štěstí. Štěstí samo je tou cestou. Život začne, když mu to sami dovolíme. Proto neváhejme a začněme žít. Žít okamžitě, právě v tomhle momentě. Ty překážky jsou totiž ten skutečný život. Přestaňme čekat, až skončíme školu až se do školy vrátíme, až zhubneme pět kilo, až přibereme pět kilo, až dostaneme práci, až se oženíme či vdáme, na pátek večer, na pondělí ráno, na lepší sako, až doplatíme hypotéku, až otevřeme vlastní firmu, až postavíme dům s bazénem, nečekejme na jaro, na léto, na podzim, na zimu, na prvního či 12. v měsíci, na uvedení naší skladby v rádiu, na dárek, na postup v práci, na smrt, na znovu zrození. Vašme si života, a jeho cenu nepoznáme až tehdy, když nám doktor napíše diagnózu do zdravotní karty. Nám či našim milovaným. Tehdy už může být pozdě něco zvrátit. Zbytečně pak budou pracháči vytahovat čekové knížky, věřící proklínat své bohy. Neobjevujme hodnotu všech věcí až po jejich ztrátě. Největší cenu nechápejme přiházení hroudy země na výkarakví, protože nikdo si necení života tolik, jak umírající a nikdo by si ho neměl ctít víc než čerstvě pozůstalí či vyléčení. Nečekejte, že něco ještě přijde. Život je zlomyslník, z našeho pohledu nic nechce mít na svém místě. Cíl, ať je naše cesta, neboť splnění nějakého snu je zánik touhy a zánik touhy je zákonitě prázdnota, která přinese smutek. Cesta je kráčení, každá přítomná vteřina našeho bytí, kterou si uvědomíme a plnohodnotně prožijeme. Začneme žít tady a teď. Je to klíč k pravým hodnotám, které nám tento svět nabízí.